akčního programu cena Sherlock společnosti Sicar Bohemia, rovina třetí kategorie, na 1400 metrů odstartován. Velmi dobrý start měla Lastesa, která se ujala rychle vedení, ale také rychle se tam z měšku posunul Lafranco, který se teď před náběhem do lahovického oblouku společně k Lastese přidává a oba zavádějí aktéry 1000 metrů před cílem do oblouku, za nimi na třetí pozici pak následuje Jamari, dále je tam na čtvrté pozici Stormico, pátý Victory Missile, na šesté pozici následuje College Success, za ním ve středu pole na sedmé příčce Chiquitita Chic, za ním Okara na osmé pozici, dále následuje Trop s Lakoranou, pokračuje Pauline a v zadní části pole jsou to Detekce Darkany a Jean Revedeja. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky za vedení Lafranca před Lastesou a Stormikem, posledních 500 metrů do cíle. Na bariéře Lafranco, vedle něj ve druhé stopě, potom Jamari, dále na třetí pozici následující Stormico, který se tam teď propracovává, naopak Lafranco odpadá, Jamari vydržela na čele v polovině cílové roviny, za ní Stormico a pak je tam další sled ve složení Chiquitita Chic, Victory Missile a také z vnějšku točící Detekce stropem, ale stále odolávající Jamari. Náporu Stormika posledních 50 metrů do cíle, ještě i Chiquitita Chic s mohutnou koncovkou, ale Jamari má dost sil a vyhraje. Jamari je první, na druhém místě Stormico, třetí Chiquitita Chic, čtvrtý Trop a na pátém místě Victory Missile. Viděli jsme dnešní pátý dostih cenu Sherlock společnosti Sicar Bohemia. Zatím neoficiálně je vítězkou tohoto dostihu klisna číslo 12 Jamari ze stáje Eliška Šilová s jockeyem Petrem Foretem.